Dokonce 5 závodníků pod 49 vteřin z tohoto startovního pole, což je opravdu v té dorostenecké kategorii známka kvality. My samozřejmě držíme palce českým borcům v dráze číslo 5 a 6. A jak už jsem zmiňoval, určitě chlapci si zaslouží tady podporu z tribun. Že máme na 150, co zatím to vypadá velice vyrovnaně. Oba dva čeští závodníci velice dobře. Tak v draze číslo 5 je to Kuba Marek, velení v 6 je Lukáš Bedmařík. Tak zatím to vypadá na Jakuba Marka. Startovní 49 věcí do velení a samozřejmě sledujeme čas. 48:66. Dráha číslo 6, tedy Anna Cerovská, česká reprezentantka. Závodí přímo tady za Brno, takže dvojnásobně domácí určitě tady bude mít skvělou podporu z tribun. A sledujeme zatím polské závodnice, které jsou hodně na čele. Jsem zmiňoval, že Zofia Tomčík dokonce druhá v průběžných evropských tabulkách své kategorie 53-35 a zatím si vypracovala v té první polovině trati lehký náskok. Skvěle zatím vedí i další polka, Martina Kratočka, ale samozřejmě zdanit budeme především české závodnici Aničce Cerovské, která drží v dráze číslo 6 a zatím si zupí skvělou druhou pozici. Tak pomalu tlačí dopředu vítězně dráze číslo 5, tedy Zofia Tomčík, 55-14. Nejhodnotější osobní rekord z této sestavy na dráze číslo 5 Kasper Idjor z Polska, který před 2 týdny vyžil v Gliwicích čas 52:69, čímž se dostal na průběžné 3. místo evropských tabulek této věkové kategorie. A víme, že právě Kasper Idjor v 5. dráze je momentálně opticky na čele, přechází překážky jako první velice dobře, ale také velení v sedmičce Agoston Ferenc z Maďarska, jeho zubách 53-54, ale Kasper Idjor na čele, velice dobře také slovenský reprezentant Zlatý. Ale ještě lepší podmínek, jako ten méně favorizovaný z té slovenské dvojice, nakonec dobíhá na prvním místě. Jediná závodnice, která má osobní rekord pod 60 vteřin v dráze číslo 5. A naší radosti je to česká reprezentantka Alžběta Anna Pozimková. Jak jsem zmiňoval, že už má splněný limit evropský olympijský festival mládeže, který se letos bude konat v makedonském Skopje. No a velice dobře zatím, ale také běží v dráze číslo 7 druhá česká reprezentantka, kterou je Lea Bradová, už se ale na ní dotahuje právě s 29. Alžběta Anna Pozimková. která už nyní přichází překážky jako první, tak dvě české závodnice na čele velice dobře také ze 115 na Čamecká, také druhá slovenská reprezentantka Hanna Hrušková, velice dobře, ale to je za vlastníkou Alžběta Anna Pozimková. Poslední překážka hlavníka a Alžběta Anna Pozimková 61-30, ale hlavní vítězství a další 9 bodů pro českou reprezentaci.